Vítejte u druhého videa, na co se podíváme, na herní myšku, opět od společnosti Asus, Republic of Gamers, přesněji o model ROG Gladius 2 Wireless, což napovídá bez drát. Opět se podíváme, co máme v balení. Jen takový prevěv, malá ukázka toho, jak balení vypadá. A jdeme na rozbalování. Tak, jako první myška. Tady máme ještě folii, nerozbalená. Zadní část, logo Republic of Gamers. Další věc, která je docela důležitá, USB dongle pro komunikaci s myší. Jako třetí věc, pokud nechcete, nebo máte radši kabel, tak je tady kabel. Jo, pozlacený konektory, opletený, kvalita. Jako další věc a takový bonus, je tady pytlíček, takový sáček, prodyšnej. Taky opět s výšivkou Republic of Gamers. Buď na tu myš, anebo prostě na ten kabel, anebo když si to berete sebou, i na ten dongle. Na samotný rozbalení. V balení najdete myšku. Jo, zadní část, logo Republic of Gamers. Se na ní podíváme. Ergonomie myši je taková klasická. Jo, tady vstup pro kabel, na který mu se ještě dostaneme. Tak, nejdůležitější věc, aby nám to fungovalo bezdrátově. USB dongle. Jo. Klasický. Další věc, o kterém jsem mluvil, je drát. Pozlacený konektory, opletený kabel, kvalitní. Myslím si, že docela dobrý. Myš využít buď bezdrátově, nebo kabelem, jak si kdo zvolí. Jako bonus, tady máme takovýhle sáček. Prodyšnej. Taky opět logo Republic of Gamers. No, on to nechce zaostřit, nevadí. Využití buď strčíme myšku, když někam jedeme, dongle a fungujeme. Nebo obráceně kabel, dongle, jak kdo chce. Tak, to máme toto. Další věc, takový menší bonus, je tu krásná 3D samolepka Republic of Gamers. Nalepování klasika 3M. Jo, stříbrný vršek. Docela hezký, když si to někam nalepíte. Další bonus, určitě potěší spínače. Hned dva palení. Jo, takže takhle. A poslední věc, určitě manuál, jako klasický balení, má každý produkt, nějaký to čtení tam je. No, to by bylo asi všechno. Teď se mrkneme, jak nám to svítí, jak to komunikuje, co nám nabízí ROG Armory a uvidíme, jak to dopadne celkově na závěr. Pojďme na to. Tak, dongle jsme si připojili k počítači, na zadní straně myši najdete přepínač, který se dá do polohy doprava. Jo, myš začne svítit, komunikuje a prakticky můžete používat. Odsvícený je tohle logo Republic of Gamers, dále potom kolečko z každé strany, což vypadá docela hezky. Určitě zase celá škára barev v ROG Armory, nastavení nějakých profilů nebo efektů. To už si zase zvolí každý sám, jak se mu to líbí. Tak, mrkneme se, co máme v Armory, co nám tam nabízí. Tak, jsme tady opět zpátky, máme už otevřený Armory. Dvojku, jo, pro připomínku opět, v balení nehledejte zase nějaký CDčko, drivery, ovladače nebo tuto instalačku tohoto softwaru. Musíte si opět zajít na stránky Asus podpory a stáhnout, nainstalovat. Stačí připojit dongle, zapnout myš, zapnete program, inicializace chviličku, hledá to, skočí vám to tady a už si můžete hrát, nastavovat.
Jo, takže klasika, máme tady nějaký tři profily, první profil, jo, co nám to dělá, takže nám to nějak takhle svítí, přepneme na druhý profil, no, je tam něco nastaveného už přímo od výrobce, necháme na prvním profilu, jo, klasicky, tak, buttons, nastavení tlačítek, určitě znáte, pak nějaký výkon, zvedání DPIčka druhýho, pak je tady Angel Tuning, Polling Rate a Button Response, akcelerace, Destillation, dál tady máme Lighting, nastavení RGB, je tady 2, 4, 5, 5 profilů, další kalibrace myši, může se to zapnout nebo vypnout a power. Samozřejmě ukazuje to tady i baterii, kolik máte vlastně procent, teď tam máme nějakých 75. A dá se tu nastavit samozřejmě to, pokud myš přestanete používat, v jaký době půjde do vlastně režimu spánku, jo, je tu od 1 minuty do 10 minut, anebo nikdy, a pak je tady vlastně to podsvícení, který se dá ještě nastavovat v záležitosti na tom napájení od 0 až do 100%. Další položka je makro, určitě znáte, máte tady možnost si nějaký makra nastavit, nahrát, klasicky, není asi o tom, co víc říkat. Další synchronizace, opět více produktů od společnosti Asus, myš, klávesnice, sluchátka, další jiné věci, synchronizace, pak nám to svítí společně v AuraSense. Dále stats, a tady se můžete podívat na to, kolikrát jsme klikli, levá, pravá, kolik centimetrů, nějaký distance a APM, action per minut. Dáte rekord a měl by to nějakým způsobem zaznamenávat hodnoty. Jo, tak. To je asi Karmory všechno. A řekneme si něco o myšce a nějakým způsobem to zhodnotíme. Tak, když to vezmeme z kraje, tak vlastně je to nově profesionálně zaměřená hlodavka. Esports pracuje v drátových nebo bezdrátových režimech. Jak jsme si říkali, USB dongle, zapojit spodní části přepínač doprava, máme z toho bezdrát, anebo klasika, kabel. Takže buď drát, anebo bezdrát režim. A je to docela velmi podobný s verzí vlastně s kabelovou, pokud si zvolíte kabel. S výjimkou samozřejmě bezdrátový funkce a extra hmotnost 20 gramů, což je hezký. A je to celkem vlastně 130 gramů kvůli 800 mAh baterii. Jo, takže celková vlastně hmotnost myši je nějakých 130 gramů a je to díky tomu, že je tam ta baterka 800 mAh. Další. Jejími jedinými pozoruhodnými nevýhodami je asi cena. Pro každého to asi může i nemusí být překážka. Samozřejmě je to zase samozřejmě na každém, kdo si co zvolí a koupí, jaký má možnosti, to už je na každém. Ale 100%, když se o tom budeme bavit otevřeně, tak je to určitě cena. A cílený tlačítko DPI. Ale neviděl bych to jako zápornou věc nebo záporný hodnocení pro tuhle tu myš, ale prostě ta cena a to DPI tlačítko tam bohužel je docela nevýhoda. Vlastně díky použití toho dvoukanálového rozhraní 2,4 GHz, to se bavíme o bezdrátu anebo Bluetooth, se tento hlodavec může připojit k téměř jakýmukoliv notebooku nebo počítači. Připojení toho 2,4 GHz samozřejmě vyžaduje dodávaný Asus dongle a je prohlašováno, že je velmi rychlej, až 1 milisekunda s velkým rozsahem 300 stop. Takový už dneska docela i standard. Viděl bych to jako nějaký extrémní hodnoty, ale myslím si, že jako na tu cenu dobrý, na to DPI dobrý, ale bohužel víc to asi nenabídne, jak jsme se teďka bavili. Takže jasný, velmi rychlý, 1 milisekunda, anebo velký rozsah, 300 stop. Asus samozřejmě říká a píše to všude, prohlašuje, že vylepšil snímač u myšky
kompenzuje to vlastně nedostatek kabelového napájení a tato nová bezdrátová herní myš dodává čtvrtý generaci, dodávaná vlastně se čtvrtou generací PixArt PMB3390, pokud se nepletu, a je to až do 16 000 dpi. V loňském roce se kabelový model balí vlastně s optickým senzorem PixArt PMB a myslím si, že to bylo 3360 a z maximální dpi to bylo 12 000, jo? Tak. A jak bylo zmíněno už výše, jak jsme se o tom bavili, Asus to vybavil vlastně dobíjecí baterii 800 mAh, která se nachází vlastně v centrální poloze, vlastně v té centrální poloze a je to tam díky tomu, řekneme si to, nějakým způsobem si to pochopili, je to v centrální poloze myši, je to tam díky rovnováze, jo? Takže zvolili tuhle tu variantu, dali to do toho centrálního mozku myši, což je centrální poloha a je to díky rovnováze, aby to bylo pěkně vyvážený. Což si myslím, že je taky docela takový zajímavý. Určitě to spousta lidí ani nepozná, nebo když je to člověk vezme do ruky a jezdí s tím, tak by ani neřekl, že v centrální vlastně poloze myši je baterie a je tam díky rovnováze. Jo? To je takový další asi. Tak, samozřejmě Asus vybavil novější MCUčko, který vlastně zlepšuje energetickou účinnost toho bezdrátu, ty bezdrátové technologie, samozřejmě i Bluetooth, a na ty krátké vzdálenosti s mnoha moderními notebooky samozřejmě, jo, takže to díky tomu vylepšil vlastně MCUčko, aby docílil toho a vlastně snížil tu energetickou účinnost a některé ty stížnosti vlastně na to starší MCUčko bylo u těch bezdrátových herních myší, co si můžeme třeba vzpomenout, byl to Asus Pata. Samozřejmě psalo se o tom docela hodně, lidi na to docela nadávali, ale tady už je prostě na to kladený důraz a vzali ponaučení a vylepšili to. Takže určitě plus, už to asi určitě nebudete opomínat, pokud si myš koupíte. Tak, no, co ještě dál bychom si o tom řekli? Určitě bylo zmíněný, ale nebavili jsme se o tom až tak dopodrobna. Samozřejmě to vlastně usnadňuje těch 24 hodin hraní s vypnutými funkcemi. Jo. Takže pokud vlastně vypnete to osvětlení na myšce, máte možnost hrát nebo používat myš až 24 hodin bez nějakého dobíjení. Takže další takovej bonus. Samozřejmě Asus tady snížil počet LED diod RGB, který vlastně spotřebovávali docela energii, co se budeme povídat. Čím víc RGB, tím víc in, ale není to pravda. Čím víc RGB, tím víc energie samozřejmě a na bezdrátový myši je to veliký mínus. Pokud bychom tady měli ještě nějak ty spodní strany podsvícený, nebo dejme tomu i pod myší, nebo tady na té čelní straně, určitě to bude mínus pro tu myš, protože ta 800 baterka bude za chviličku vycuclá. To je samozřejmě. Tak, to jsme si řekli o těch diodách. Samozřejmě nejvíc pozoruhodný je určitě ten světelný kroužek. Na spodní straně přístroje Gladius 2, což jsou dvě zóny osvětlení, které vlastně tady zůstaly. Jo? No, hlavní tlačítko je docela odolný, vlastně má to spínače Omron D2FC FK, mám za to, který vlastně vydrží až 50 milionů kliknutí a zdědí vlastně zásuvku spínače Pushfit, která je známá z jiných herních myší ROG vlastně a je to pro výměnu hmatové alternativy. Ve zkratce, jo, takže prostě máte tady jeden vevnitř a jsou tady ještě vlastně další dva ty spínače na výměnu. Což si myslím, že jako je celá bonus a jo, je to tady dokonce i na tom napsaný Omron Switch. Takže pokud vám to začne zlobit, vyměníte a fungujete dál, což je docela takový. Tak, poslední věc, než začneme hodnotit, tak určitě očekává se, že cena bude docela konkurenceschopná pro Logitech G Pro Wireless.
která se prodává přibližně okolo 140 dolarů. Může to být méně, může to být víc. Teď vám to asi tak nějak neřeknu, ale bylo to 140 dolarů. Tak když to shrneme a zhodnotili bychom myšku, tak určitě bych viděl plus jako duální bezdrátový připojení, 1 milisekunda, 2,4 GHz, nízká latence, Bluetooth. Víc asi o tom není třeba říkat. Další určitě pravá ergonomie, navržená společně s profesionálními hráči pro maximální pohodlí, to se určitě vyplatilo. Viděl bych to taky určitě jako plus, protože když si koupíte myš, máte ji v ruce a jste na ní docela tak jako jste nevrlí a říkáte si, mohlo by to být takhle, ale když ji prostě člověk chytne a je s ní spokojený, drží se mu pěkně, tak určitě ta ergonomie bych viděl jako další plus. Určitě špičkový optický senzor s rozlišením 16 dpi a 400 ips pro výjimečný výkon. Další takový plus k myšce, určitě exkluzivní konstrukce soketu ROG, umožňuje snadnou výměnu přepínačů, jak jsme se bavili, jsou tam dva, v balení navíc vyměníte, fungujete dál, přizpůsobíte si vlastně i sílu toho kliknutí. A přizpůsobitelně osvětlení RGB poháněný systémem AuraSense, jako každý produkt dneska, který má nebo nemá RGB. Každý to opomíná, ale je to docela taky takový plus. Svítí nám to vzadu, logo a kroužky vlastně duálně vedle sebe. Já myslím, že by to asi bylo tak nějak všechno. Pokud se vám video líbilo, dejte odběr, budu rád. A toť asi vše. Já se s váma rozloučím. A v dalším videu se podíváme na herní stojánek, taky opět od společnosti Asus Republic of Gamers ROG Headphone Stand, na kterým si ukážeme ROG Delta, po případě ROG Fusion Wireless, dále žít, co zvolím, ale to bude asi další video, který tady uvidíte. Takže se mějte a čau.